Nadační fond Srdce na dlani má za sebou už v tuto chvíli relativně dlouhou historii. Je to vlastně 8 let, které máme společně úspěšně za sebou. A prošel si i jakousi evolucí v rámci aktivit, které jsme pro dětské domovy a jejich vedení a personál připravovali. V prvním roce, kdy jsme zahájili spolupráci s dětskými domovy, tak to byla vlastně jednoduchá forma spolupráce v rámci vánočních dárků pro dětské domovy, respektive pro děti v nich. Později jsme přidali i motivační program pro děti z dětských domovů, tak abychom našli způsob, jak je motivovat k lepším studijním výsledkům a tím lepší přípravě pro život. Později další aktivitou byla vlastně návaznost na tento krok a bylo to rozšíření o letní praxe, kdy větší děti se mohou zapojit do pracovního života v běžném zaměstnání, aby poznali, co je v budoucnu čeká. O tom nakonec bude i dnešní film, který uvidíte. A posledním, tedy čtvrtým krokem je něco, co jsme přidali jako novinku v letošním roce. Ta už je zaměřená přímo na personál dětských domovů, tedy nejenom na děti. A je to novinka i ze světa technologií, kdy jsme vlastně přes online služby spustili takzvanou zpětnou vazbu 360, kdy pomáháme vlastně vylepšit managementu a vedení jednotlivých dětských domovů, jejich fungování jako týmu v rámci každého dětského domova zvlášť. Chtěli bychom tedy poděkovat tímto vám všem, kteří jste nám z nadací celé ty roky pomáhali a také doufáme, že bychom třeba pro další evoluční kroky, které my doufáme, že i přijdou, dali nějaké tipy a možná i nápady. Takže jedině uvítáme, pokud kdokoliv z vás nám pomůže se do nadace zapojit a přijít jak z nápady, tak samozřejmě i s finanční pomocí. Děkujeme. Výjimečnost nebo odlišnost nadačního fondu od jiných institucí je především v modelu fungování. My nejsme jenom banka, která by na jedné straně získávala finanční prostředky a na druhé straně přerozdělovala potřebným. Nám jde o úzký kontakt s daným dětským domovem, aby jsme poznali jeho problémy, jeho potřeby, aby jsme navázali větší kontakt. A za tu dobu našeho fungování, za celou tu historii jsme měli možnost poznat spousta dětí od jejich dětství až po jejich dospělost, navázat s nimi určitě tý bližší vztah. A to nejmilejší na tom je, že ty děti si k nám našly cestu, mají k nám důvěru. Pokud mají nějaký problém nebo požadavek na nás, tak se na nás obrátí, ať už se jedná o příspěvek na jakýkoliv taneční kroužek, nebo pokud chtějí začít hrát fotbal a potřebují k tomu potřebné sportovní vybavení, nebo když si dodělávají výuční list a potřebují k tomu určitou specializaci, tak se na nadační fond obrátí o poskytnutí pomoci. A tento vztah to celé dává do úplně jiné roviny. Je to především o tom osobním kontaktu, kterého si nesmírně ceníme. A když ty děti vidíme vyrůstat a vidíme, že někomu z nich se to opravdu na konci té jejich strastiplné cesty povede, takže vstoupí do toho života, najde v něm to štěstí, tak je to pro nás obrovský úspěch a vidíme v tom, že to, co děláme, dává smysl a je to pro nás zase obrovská motivace v tom pokračovat. Dlouhodobě náš nadační fond Srdce na dlani funguje díky našim sponzorům, díky našim partnerům a jim především patří velký dík. Společnost Dell stála u zrodu projektu Srdce na dlani v roce 2003. Já jsem velmi rád, že čas prokázal, jak životadárný a užitečný projekt to byl. Přestože se v průběhu doby měnili jak partneři, tak vnější prostředí, tak lidé kolem nadace. Základní myšlenku projektu se podařilo nejen udržet, ale i úspěšně rozvíjet a pevně věřím, že bude úspěšně pokračovat dál a že Dell bude stále u toho. Naše nadace Srdce na dlani se v letošním roce zaměřila také na jeden nový projekt, a to je stabilizace studentů při přechodu nebo odchodu z dětského domova. Mnoho dětí nedokončuje studium nebo nedokončí učební obor a mají potom problém se začleněním do společnosti. Vymysleli jsme proto stabilizační program, abychom je přesvědčili a motivovali k tomu, aby zůstali a dokončili studium a díky tomu potom dokončenému studiu nebo učebnímu oboru mají snazší zapojení do běžného života společnosti. Co je pro mě nejdůležitější na nadačním fondu Srdce na dlani je to, že dokáže propojit lidi, kteří pomoc potřebují, s lidmi, kteří pomoc mohou a chtějí nabídnout. Stejně tak i my jsme propojili Srdce na dlani se společností Team.cz, která poskytla 360 stupňů hodnocení pro
tety v dětských domovech. Děkujeme všem partnerům, kteří se tohoto projektu účastnili. Jedním z nejúspěšnějších projektů nadačního fondu jsou právě prázdninové praxe. Letos proběhl již třetí ročník. Velkou oblibu si získala především u starších dětí. Spousta z nich se těší na to, až dosáhnou věku, kdy budou moci do Prahy přijet, kdy se budou moci zařadit do pracovního procesu a kdy nám budou moci sami ukázat, jak umí být samostatní. Jmenuji se Jiřina Karhanová, jsem z dětského domova z Litoměřic. Pracuji ve firmě Dell. Ze začátku jsem byla na recepci, ty pracuji s počítačem, vyhledávám různý kontakty o firmách. Tyhle brigády jsou určitě výhoda v tom do dalších let, když si budu hledat nové zaměstnání a za vydělané peníze si koupím nějaké oblečení, drogéry. Já jsem Simona Sešková, jsem z dětského domova z Krásné Lípy. Na brigádě jsem prvním rokem. A za vydělané peníze si koupím mobil a značkové věci. Já jsem Petra Štorková, jsem z dětského domova z Krásné Lípy. Na brigádu jsem třetím rokem. Myjeme tady nádobí, s myčkama pracujeme a za vydělané peníze bych si chtěla koupit značkové věci, které by si nemohla jinak dovolit. Jsem manažer tohoto hotelu, víceméně spolupracujem na tomto projektu už druhým rokem a musím říct, že moje dojmy z tohoto projektu jsou víceméně pouze pozitivní. Děti z dětských domů vždycky bez problémů plnějí to, co mají a fungují na ne 100, ale 110%. Jmenuji se Jakub Papík, jsem z dětského domova z Litoměřic. Tenhle rok jsem poprvé na praxích. Moje náplň práce je podpora koncových uživatelů. Za peníze si koupím asi kancelářské křeslo. Tak já se jmenuji Mirek Pařil, celý týden jsem měl Kubu na starosti. Kubovi jsem ukázal nějaké rozdílné věci, jak tady instalujeme počítače. No a myslím si, že Kuba má v sobě velký potenciál, který doufám, že využije. Takže letos druhým rokem zaměstnáváme dva chlapce z dětského domova na našich dvorcích. Kluci se zapojili vlastně do činnosti správců, to znamená plní tady roli takovou provozně uklidovou, zároveň se starají o kluty. V porovnání s loňskými dvěma chlapci bych řekl, že Jára s Michalem jsou trošku lepší v dochvilnosti a spolehlivosti. Možná bych jako ani nepoznal, když kluci přišli, že jsou z dětského domova, protože jako jejich vystupování možná první, druhý den bylo takový ostýchavý, ale potom si myslím, že jsme navázali vztah úplně, úplně normální jako s dětma z úplných rodin. Neviděl jsem v tom žádný velký rozdíl. Ahoj, jsem Michal Doleček z dětského domova v Tise. Jsem na prázdninové praxi už druhým rokem. První rok jsem dělal údržbu na hotelu Globus. Teď jsem tady a baví mě tady jakákoliv manuální práce, co se týče kurtů. Za vydělané peníze bych si chtěl koupit nový počítač. Jmenuji se Jelmi Nedbálek, pracuji tady v Praze na tenisových kurtech. Na praxi v Praze jsem už druhým rokem, kdy první rok jsem dělal cateringu a teď dělám tady. Práce je tady dost. A co bych si chtěl koupit za vydělané peníze, asi nový kolo a nějaký díly na počítač. Kluci k nám na praxi nastoupili v pondělí ráno v 9 hodin, hlásili se u mě, já jsem jim rozdala úkoly. Kluci vždycky po splnění určitého zadání se vrátili, nahlásili mi, že mají hotovo. Jsou velice šikovní, pracovití, samostatní. Jmenuji se Daniel Trgnár. Jmenuji se Lukáš Lám. Jsme z dětského domova Litoměřice. Jsem tady prvním rokem, pracuji tady na Spartě, na hokejový. Děláme údržbářskou práci. A přerovnáváme tady zboží. Za vydělané peníze si chceme koupit oblečení na sebe a brusle na skatepark. Abych si chtěl koupit MP3, příští rok bychom chtěli klidně znova. Já si myslím, že pro naše děti právě z toho Jesenicka je to velký přínos, protože se takzvaně otrkají a až potom v budoucnu budou hledat zaměstnání, tak asi nebudou mít takový strach a bude to pro ně už nějaká zkušenost.
Už jsme se bavili i s Radkou, že by třeba se vůbec nebála, až se vyučí jít do Prahy, bydlet tady a pracovat. Jsem strašně ráda, že nadace Srdce na dlani toto pro naše děti dělá, protože opravdu jim to pomůže při vstupu do samostatného života. Takže já se jmenuji Barbara Žigrová, jsem z Černé Vody z dětského domova, na brigádě jsem podruhé, pracuji v cukrárně a za penízky si něco koupím, ale nevím co. Jsem Radka, jsem z dětského domova Černá Voda, na téhle brigádě jsem po třetí a pracuji v Koloseum cateringu. Dělám tam cukrářské výrobě a normálně se učím na cukrářku a tohle mi prospívá, že budu mít víc praxe za ty peníze, když si je chtěla koupit. No spíš si je ušetřit do budoucna. Jmenuji se Lucka, jsem z Krásné Lípy. Na brigádách pracuji třetím rokem. V kuchyni krájím zeleninu, meju nádobí a uklízím. A za ty vydělané peníze si chci koupit značkové věci. Zdraví, já se jmenuji Duda Jony, jsem z dětského domova z Krásné Lípy. Před necelou hodinou jsem přišel z práce a měl jsem hlátek, jsem si něco uvařil a teď si po sobě jmenuji na chvíli. Děti jsou 14 dní v Praze, ubytovaný v apartmánech, musí se sami o sebe postarat v tom smyslu, že si musí nakoupit, musí si uvařit, musí si sami rozvrhnout ten obnos peněz, se kterým hospodaří na těch 14 dní, tak aby jim to vystačilo na celý pobyt. Musí si schraňovat paragony, účtenky, protože samozřejmě na konci praxí probíhá vyúčtování. Naučí se nebo poznají pracovní proces, my se snažíme je zařadit podle jejich budoucího zaměstnání a do toho jejich modelu fungování se snažíme zasahovat úplně minimálně. Je tady s nimi vychovatel, který dělá jenom takový dozor zvenčí. Nám nezáleží na tom děti, jak si ten program nebo režim dne nastaví, to záleží opravdu jenom na nich. Vyvrcholení 14-denního úsilí je okamžik, kdy dostanou za svoji odvedenou práci finanční odměnu. A záleží pouze na nich, jestli si peníze ušetří nebo je utratí hned ten den, co je dostanou třeba za značkové oblečení. Za korunky jsem si koupila moc krásné věci a největší radost mám tyhle ty vesty. Do příštích let bych popřála nadačnímu fondu nejen mnoho úspěšných projektů, ale i navázání spolupráce s novými partnery.